krásná, smrstá, sexy a milá. Ano, budu vším, čím chceš, abych byla. Agata, Agata. Tohle jméno si pamatuj, nenávidí, miluj, se všema o mě debatuj. Já mám vedle sebe Hanku Urbánkovou, která rozběhává Česko. Hani, asi úplně první otázka teda na začátku, jak začít běhat? Tak to základní doporučení je, že jestli jednou chcete běhat rychle, tak je potřeba začít pomalu. Mým dalším hostem je Lucie Svobodová, předsedkyně a zakladatelka spolku Aponedo. Lucie, co to je za spolek, jestli byste nám ho mohla představit? Aponedo je spolek, který pomáhá apolinářské neonatologii. Apolinářka Aponářce je vlastně jedním z 12 perinatologických center v České republice a je zrovna tím centrem, který se věnuje péči o ty nejmenší miminka, to znamená narození před 24. týdnem gestačního stáří. Takže pečuje i o miminka s hmotností pod půl kila. Holčičky, já vám přeju krásnou neděli. A co se má v neděli tak dělat? Mělo by se odpočívat, jíst, anebo taky běhat? Já mám vedle sebe Hanku Urbánkovou, která rozběhává Česko. Je to tak? Snaží se o to. Ahoj, Agi. Ahoj, prosím tě, ty jsi taková vlastně jediná, co já znám, trenérka běhu. Jako určitě nejsem jediná, ale známe se 2 roky, myslím právě kvůli tomu, že jsem trenérka běhu. Na Instagramu jsi jako Honey Run Life, ale do toho jsi ještě máma 3 dětí. To je pravda, no, to nejmladší má zrovna dneska 2 roky. Zrovna dneska 2 roky vypadáš takhle. Je to asi i tím během, veď? Je to rozhodně tím během. Bez něho jsem takhle určitě nevypadala. Hani, asi úplně první otázka teda na začátku, jak začít běhat? Tak to základní doporučení je, že jestli jednou chcete běhat rychle, tak je potřeba začít pomalu. A to je vlastně ta chyba, kterou vlastně nejčastěji lidi dělají a to je to, proč jsem třeba začala dělat i ten Instagram a trochu tam radit, jak na to. Je potřeba se na začátku nedívat na rychlosti ani na tempa, ale na to snažit se jak kdyby běžet opravdu pomalu a dostat se v souvislým běhu fakt třeba na 45 až 60 minut. A to pomalu, pokud nemám nějaký chytrý hodinky, který mě to měří, tak je o tom, že jsou schopná opravdu jakoby povídat souvisle a nalapám po dechu, nebo jsem schopná to udýchat třeba nosem, to je taky taková jak kdyby formulka. Takže na začátku potřebujeme opravdu běhat pomalu, abychom si vybudovali tu základní vytrvalost a na tom se pak staví to všechno ostatní. A bez toho to nefunguje. Je pravda, že mě hrozně pomohla tato tvoje poučka, že bych jako měla dokázat mluvit u toho běhu. Přesně tak. A tím jsem se opravdu kontrolovala, takže jsem chodila běhat s kamarádkou a říkám, musíme si prostě povídat, aby jsme běželi pomalu. Tak on se říká, že běh je individuální sport, ale není to tak, protože když běžíte v té skupince, tak je to super a vlastně právě nejvíc těch běhů musíš mít tady v těch pomalých tempech a ty právě jsou tom, že vedle mě jezdí mamka na kole a celou dobu si povídáme, že? Takže tohle je na tom úžasný. A kdo se naučí běhat tady tím pomalým tempem a nazbírá si tu vytrvalost, tak má obrovský předpoklad, protože vydrží u toho běhu dlouho, vydrží u zdravého běhu dlouho a pak se opravdu bude posouvat. Protože pokud budu běhat už od začátku naplno a velmi rychle, tak mi brzo dojde šťáva. No hlavně to nemůžu vydržet, že jo, víc jak 10 minut. Upřímně. No většinou je to takový to, já se rozběhnu a po 5 minutách mě tady píchá v boku, tady nemůžu, tady něco. A pokud je to, že jsem se rozhodla, že začnu běhat a začnu takhle, tak mi to vydrží 2-3 běhy a pak to zabalím a řeknu, já běhat nemůžu, nejsem na to stavěna. Běhat může každý. Takový ten černý vykřičníček, který tam máme ještě z té základní školy, kdy jsme běhali ty povinné 12-minutovky, tak ty tam samozřejmě máme, ale tak to fakt není. Běh je strašně krásný sport a není ani potřeba lámat jakoby rekordy a běhat závody, ale v té vytrvalosti, kdy se člověk udrží jako v těch pomalých bězích, tak mu to dává obrovskou fyzickou kondici skvělou naprosto. Takže bych měla začít běhat jakoby, nevím, třeba kolik minut jak pravidelně, když jako jsem úplný začátečník, teď se nebavme o tom, že jsem po porodu, k tomu se dostaneme. Ale jsem normálně zdravá holka, je mi 35, mám trošku nadváhu, chci zubnout. Jak bych to měla jako rozběhnout? Tak já ti říkám, že začněme třeba fakt 20 minutama. Úplně jednoduchý 20 minut. Vyběhnu 10 minut tam a 10 zpátky. A pokud jsem schopná to běžet tak, že opravdu celou dobu si zpívám stromům, anebo si můžu povídat samo pro sebe a udýchám to, tak si říkám dobrý, tak jsou v těch 20 minutách. A další den přidám třeba na 25. Když už přidám na 30 a vidím, že třeba mi ta tepovka vyletí, nebo mám pocit, že se musím zastavit, tak už je to na to tělo moc a je potřeba trošku ubrat. A tady v tomhle případě platí, že malý kruček zpět je jakoby obrovský krok potom do budoucnosti. Takže fakt se nestydět za to, že začnu fakt 20 minutama. 2x až 3x týdně si myslím, že je takový jakoby optimum. A ideálně třeba 2 dny po sobě běžet a pak si dát 1-2 pauzu a pak zase 2 dny běžet a pak to tak jakoby doplňovat. A tady ještě jakoby dodat, že pokud jsou ta holka a chce jakoby
zhubnout, nebude mi o to, abych vypadala dobře, tak jenom bych nestačí a je dobrý to prokládat i cvičením prostě právě na zpevnění třeba středové části těla, nezapomenout se pro toho a všechny ty věci, které s ním souvisí, aby prostě to tělo bylo fakt v komfortní zóně a aby se mu potom jakoby, aby mě vracelo to, co já po něm chci. Prosím tě, těch 20 minut, ty si říkala, co já si pamatuju, že vlastně nejhorší chyba je se zastavit nebo dělat takový ten indiánský běh, což je takový populární. Jako on indiánský běh vlastně úplně nevadí v tom smyslu, pokud si sama řeknu, že to tak jak kdyby dělat chci. Chyba je ta, když jakoby vyletím, běžím strašně rychle, pak se zarazím, 10 minut se vydýchávám, protože to prostě nefunguje, a pak zase běžím dál a zase se zarazím a zase to nefunguje. A tam, kdyby ten člověk měl ten snímač třeba toho tepu, který to srdíčko nám dává zpětnou vazbu na to, jak mu je. My potřebujeme bylo co nejlíp v tu chvíli. A na toho potřebujeme ale vytrénovat. A nemůžu trénovat tím, že najednou půjde na 200 tepů. To nebude fungovat žádný srdíčko. Že? Takže tam jakoby jasný by bylo vidět, že ta křivka jde strašně nahoru a pak prostě to spadne, jak ten člověk tam. A pak už vlastně ani v té pauze nespadne. A pak si to jako odtrpím. A vlastně, když na to jde dobře, tak ten běh není o trpění. Je to právě o tady tomto. Ale třeba, jak jsi říkala, že někdo, když má vyšší váhu, tak tam naopak ta rychlá chůze a ten indiánský běh na začátku je kdyby doporučovaný, protože to zatížení na ty klouby je jakoby obrovský. Ale tady se opravdu bavíme jakoby o jako větší nadváze, jako vyšší už opravdu. Co se týká třeba toho studeného vzduchu, který samozřejmě teď jako bude léto, ale protože ty výmluvy my ženy si nacházíme velmi často, aby jsme nemuseli jít běhat, což je špatně. Tak když je třeba minus 5, tak furt můžu jít běhat. Já říkám, že ta hranice je tak zhruba kolem minus 10. Tam už potom je to fakt, není to úplně příjemný pro to tělo. Ale když běhám celý rok a připravuju na toto tělo od podzimu, tak ono si vlastně zvyká, že postupně ta teplota klesá. A pak jsou různé pomůcky, můžete si dát přes pusu třeba různého bufa nebo něco takového, aby tam nešel ten vzduch studený přímo. Ale dá se to opravdu vytrénovat a nebyla jsem vlastně nemocná celou zimu. A běhala jsem celou zimu. Prosím, máš tady za sebou boty, což je další věc, která asi se volí velmi chybně a asi to i dost pomáhá při tom tréninku. No vlastně špatná bota by byla jedna z těch chyb oběhání, co jsme se bavili. A je to kvůli tomu, že většina lidí si koupí takzvanou opravdu sportovní univerzální botu v nějakém větším obchodě sportovním, něco si vybere, jsou růžový, tak se mně líbí, tak se kdyby vezmu. A vlastně se vůbec nedívají na to, jakou botu oni ve skutečnosti potřebují. Úplně ta základní bota je bota na trénink, na objemové tréninky, na běhy většinou na tvrdém povrchu, protože většina z nás opravdu běhá po asfaltu nebo po nějaké lesní stezce nebo podobně, kde je tvrdý povrch. A pak je hrozně důležitý, jaký máme došlap. A to se samozřejmě u lidí, většina má teda neutrální, ale liší se to, jestli dukotníkem trochu dovnitř nebo dukotníkem ven. I na to jsou boty uspůsobené. A pak se ještě trošku by mělo řešit, na co vlastně jakoby tu botu potřebuju v tom smyslu, jestli běžím právě na té silnici, nebo jestli budu běhat v přírodě. Tak tam jsou trailové speciální, které mají ještě trochu jinou podrážku. A pak je jedna věc, o které se moc nemluví, a je to takzvaný drop. A to je rozdíl mezi tím, jaká je výška té podrážky tady a tady. A pokud běhám přes patu, tak mě vyhovují, když jsou ty rozdíly větší. A pokud běhám přes špičku, tak můžu mít klidně menší. A když to budu mít obráceně, tak si vlastně jakoby ubližuju tou botou. Tak za mě určitě kvalitní běžeckou botu do té investovat, protože na to všechno stojí a běží. A pokud budu kvalitní tlumení, tak mě nebudou bolet klouby a nebude to tělo trpět ve smyslu víc, než by mělo jakoby v tu danou chvíli. Takže určitě v běžecké speciálce, kdy ti vlastně změří i došlap, už pomocí různých počítačů a řeknou ti, jo, tohle je ideální bota, kdyby pro vás. Ještě tady máš další boty, je tam z nich některá špatně, asi třeba to, co máš teďko na noze, to úplně na běh není. No to vůbec. A já jsem zrovna včera byla v posilovně a ještě jsem si tady zaběhla večer a právě jsem se na to dívala, kolik lidí běží vlastně v neběžeckých botech. A strašně s tím vlastně devastují nohu, že jo? A vlastně úplně všechno. Ale bylo to vidět, že ani nejsou schopni potom tu techniku běhu, která je další ten bod, co děláme špatně, že nemáme tu kvalitní techniku toho běhu, nebo se nesnažíme jí mít, protože na to musíme pracovat všichni. To tak, si ukážeme, nebojte. Tak bez toho to nejde. Ale proč jsem vzala i tuhle botu? Protože toto jsou, teďka hrozně letí takový pojem karbonové boty. On už byl ten pojem dávno, i ty boty už byly dávno, ale jsou to ultra lehké, jako zkus sama, to jsou prostě strašně lehoučky, přesně tak. Jak papír. Ano, přesně tak, no. To jsou strašně lehoučky boty a říká si, jo, karbonovou botu prostě, tak v té budu lítat ty rekordy. Ano, to je opravdu závodní bota, ale tam právě říkám to závodní. Není to bota pro začátečníka. Já někdy vidím, když prostě běžíme, že je to opravdu člověk, který běží tempem třeba 7:38, takže běží velice pomaličku.
běží někde prostě po parku a má tady ty karbonky. Takže on vlastně jde sám proti sobě, protože tohle je bota, která ti určitě pomůže v závodě v tom smyslu, když máš kvalitní došlap a kvalitní techniku, tak ti dá takovou tu, pomůže ti v té rychlosti. Pomůže ti v tom, aby ten běh byl kvalitní. Ale pokud ho nemám, tak mě naopak velmi vytrestá. Takže proto jsem mu tady samozřejmě vzala. Je to to nejdražší, co já řeknu si, je to to nejdražší, je to to nejlepší, to si pořídím. Ne, to určitě není ta cesta. Kvalitní běžecká obuv pro začátečníka se opravdu může pohybovat někde mezi 2,5 až třeba 4,5 je taková ta, ale tam bych investovala. Tam ale nešla by si do sportu, šla by si opravdu do nějakých běžeckých potřeb? Na 100%. Do speciální běžecké, jako do běžecké speciálky, kde i ty lidi, kteří ti budou radit, tak o tom ví. Ví, co je to za výrobce, jak je široká ta bota, třeba pro koho je opravdu určená. Žena, muž, váha, kde běžím, co běžím a podobně. Takže určitě je běžecká speciálka. Když se rozhodnu a budu to myslet vážně, tak jediný, do čeho potřebuji investovat, je bota. Co mám na sobě de facto jedno. Skvělý. Prosím tě, ještě by mě teda zajímalo, ty boty ale mají, což jsem taky zjistila od tvého na Instagramu, což je velmi zajímavý, i nějakou určitou jako dobu funkčnosti. Mají, no, to málo kdo ví, tak je to trošku jak u pneumatek, že jo. I když mě bude stát na autě a to auto bude někde zaparkovaný, tak samozřejmě ztrácí tu kvalitu. Ta finta v té botě je vlastně tady v té tlumící pěně. A ta tlumící pěna, kromě toho, že ty ho jakoby oběháš, tak ona samozřejmě určitou jako dobou ztrácí tu funkčnost a tu kvalitu. A může ti připadat, je to těch zhruba 600 až 800 kilometrů se udává u těch bot. Čím jsou ty boty náročnější, náchylnější, třeba ty závodní, tak tam se opravdu ti profici mají na jeden, dva maratony vyhazujou, je? Protože prostě už to tam nefunguje tak, jak by chtěli. Takže 600 až 800 kilometrů zhruba, ale není to o tom, že tu botu budu mít doma 10 let a řeknu, já jsem v ní byl dvakrát, to je v pohodě, není to v pohodě, ta bota nebude fungovat. A i na sobě to poznám, říkám, je to ještě dobrý, pak si dám novou botu a řeknu si, ty, ale to je úplně jako jiná písemka. Takže i to je samozřejmě důležitý myslet na toto. Tak Hani, já bych tě poprosila teď, jestli by si ukázala nejčastější chyby běhu přímo na tobě. Takhle si se postavíš. Té techniky, ano. Jdeme na to. Tak. Asi ty nejčastější chyby, které běžci dělají, vezmu si to od hlavy až k patě. První, co je, tak je určitě hlava. Hodně často vídám, že se dívají takhle jakoby do země. Tím pádem si zavíráte příchod vzduchu. Je potřeba se zvednout. Tady si představte, že máte malý balónek, který vás trošičku vytahuje, malinko za ušima a díváte se 5 až 10 metrů před sebe. To je to hlavní, takže tady mám postavení hlavy. Další bod jsou ramena. Často je taháte takhle k uším, což je samozřejmě taky špatně, protože potom vám nemůžou ty plíce dýchat tak, jak by potřebovali. Takže ramena tlačím od sebe. Pak ruce. Někdo má ruce hodně u sebe. Někomu tak na mě podívá, no, kdybych to měla ne, já. Ne, to vůbec. Někomu vlajou, jak kdyby byl nějaký rogalo a někdo je tam má taky jako rukama. No a někdo je má tak tam třeba jako musí, ale jako někdo je má tak jako, že je vlastně nemá, nebo jsou taky leklý ryby, tak určitě ne. Zkusím si představit mimo technickou pomůcku, že jsou vedle mě koleje. A ty ruce mi jakoby jedou po těch kolejích, zepředu dozadu, s tím, že mi ta ruka nekončí tady, ale jde mi zepředu a jde mi až vlastně dozadu a jde úměrně tomu, jak vlastně rychle běžím. On je tam ten, je tam mezi něma je pravý až jakoby ostrý úhel a opravdu, aby ten běh vypadal. Takže si pomáhám s tím během. Když už nemůžou nohy, tak se říká, že běží ruce. Co je další, tak je pánev. Nemám tam úplně takový to podsazení toho vystrčeného zadku. Trošičku se snažím jako malinko tu pánev podsadit. Ten náklon toho těla je mírně dopředu. Pořád se vlastně kdyby zvedám za ten balónek, trošku se nahnu. Pomáhám si vlastně tím, jak mi funguje přitažlivost zemská. A teďka ta noha, jako by ten dopad, jde vlastně na přední část té nohy a jde jak kdyby pode mě. Hodně lidí dělá to, že jako běží a aby běželo rychle, tak takhle předkopne a jde na patu, protože když už si předkopnu a jdu na patu, tak sama sebe zastavím a vlastně mi to začne vracet zpátky, takže to je určitě špatně. Takže doma takový technický pro pomůcka, trochu se nahnu a jedu takhle, abych si šáhla ten kotník a vím, že jdu jak kdyby pod sebe, jo, a to je ten pohyb a zkusím, když běžím, že jdu v takovém kdy kolo pohybu a zase se dostanu pod to tělo. Protože když budu ty nohy opravdu tahat před sebe, tak se zbytečně unavím a jdu sama proti sobě. Takže to je pár takových základních bodů, které když si budu držet v té technice, tak se mě určitě bude běhat rozhodně líp. Tak jdeme na dotazy z Instagramu. Běhat ráno nebo večer? Strašně záleží na lidech.
Jako jak ti to vyhovuje? Osobně vím, ale že třeba večer už jsou navinější tím, že máš za sebou celý den, tak třeba ten kvalitní trénink tam úplně neproměním, tak si to radši vyklusat. A dopoledne, když můžu nebo ráno, tak dám takový ty ostřejší věci. Je lepší běhat na asfaltu nebo v lese po těch jako... Určitě les je lepší, protože čím měkčí je vlastně to podloží, určitě ne, ale teda jako louka zase zarostá. Ale pokud je to jako jemnější pro ty klouby a pro ty nárazy, tak je to samozřejmě někdy by lepší nejít úplně po asfaltu. Dá se během hubnout po jaké době? Během se určitě hubne, to rozhodně. Minimálně se pak udrží třeba v nějaké kondici, ale nebude to fungovat, pokud ten člověk nebude aj správně jíst, protože pokud najednou si řeknu, teď zhubnu, začnu běhat, tak většinou ruku v ruce s tím je, nebudu do toho aj jíst. A teď to tělo je jako ve strašném stresu, i ten metabolismus. Jo? Chci po něm obrovský výkon, do toho nedávám žádné jídlo, takže on začne schraňovat, co může a nebude to nikdy fungovat. Takže tady těma pomalýma běhama myslet na to, že když začnu a začnu opravdu správně jíst a dodávat bílkoviny tělu, tak chviličku se může stát, že ta váha jde nahoru, na chvilinku. A pak ten metabolismus zjistí, jo, tohle je všechno v pořádku a pak to vlastně začne jako klesat a jde to krásně dolů a dostane se to opravdu do rovnováhy. Takže tady prostě vydržet a nevzdávat to, fakt to bude fungovat. Ale rozhodně není cílem, jako kdyby dřít 20 minut naplno s tepovkou 200, spíš to tělo dostat do takového toho pomalejšího, delšího běhu, kdy začnu spalovat ty tuky. A ty vlastně najíždí později než ty cukry na intenzitu. Že? Jaké je vhodné jídlo před a po běhu? Tak před během by to mělo být něco lehce stravitelného a je to tak hodinu a půl až dvě klidně před během. Dát si fakt třeba chleba s marmeládou, jako úplně klidně může být. Nebo teďka rýžovou kaši, já si dělám docela často, ale v rostlém mlíku teda míchám a dám si na to nějaký takový ten Lio banán nebo něco takového, nebo si kousnu trochu do banánu nebo něco podobného. Nemělo by to být nic, co ti zatíží ten žaludek a prostě dlouho vracet. Jo, to pak nebude fungovat. A po běhu je to vlastně strašně důležitý, protože co jde po 30 minut po běhu, vlastně co ty sníš, tak se říká, že jde vlastně do svalů. Nám jsou potřeba bílkoviny, protože bez toho ty svaly nebudou fungovat. A zase můžou to být jednoduše stravitelné bílkoviny, nebo si pomůžu nějakým drinkem, který je na to přímo určený po tom tréninku. Ale klidně kotič, k tomu trochu pečiva, potřebuji i ty sacharidy, všechno by mělo být v rovnováze. Ale po tom běhu, pokud to tam nedám do toho těla, tak vlastně se tím tréninkem můžu dostat do mínusu i tím klasickým během a nebude to fungovat. A tady třeba pozor na maminky, kojím něco, ještě brát potaz na to, že já potřebuji tu energii do toho těla dát. Ale ty jsi říkala na začátku, že vlastně spousta lidí ti říká, já nemůžu běhat, protože by mi to zničilo postavu. Což mi teda přijde šílený a na hlavu, ale no to, to si říkají ty kulturisti, ne? To říkají ti kulturisti. A pak je pravda, že samozřejmě tím, že ztrácíš ty tukové zásoby, tak se ti ztrácí i holčičí tukové zásoby. Prostě tak někdy jsou to partie, které zrovna bys nechtěla, aby jakoby mizely. Tak teďka je třeba moderní mít taky ten kulaťoučký zadní části těla a podobně, tak to během vlastně jako moc nevzniká. To mají spíš ti opravdu sprinteři, anebo ti, co skáčou přes překážky, ale to si myslím, že my úplně nebudeme. Ještě se říká, že běhat vlastně může každý, ale 50% lidí říká, to já nemůžu, já mám kolena. Já vážím moc. Je to univerzální sport, který bych řekla, že je tak pro 95% lidí. A 95% lidí by běhat mohlo a hledá způsoby a 5% opravdu nemůže z nějakého zdravotního důvodu a tam třeba je opravdu ten vykřičník. Ale z těch 95% pak dalších 80% hledá výmluvy. Že? Takže tam spíš, jako bych to brala z tohle hlediska, jsou individuální potřeby a individuální potřeba je přihlížet na ty lidi. Ale já znám spoustu osob, kterým třeba říkali, že nemůžou ani normálně chodit a vlastně běhají a vyběhávají se z opravdu velice vážných nemocí. I třeba z roztroušené sklerozy a podobně. Tak jako se tím vlastně udržou v kondici. Takže v tomhle směru mně to přijde, že to je nádherný a univerzální sport, opravdu určený kdyby pro všechny. Pokud mám extrémní nadváhu, tak začnu chůzí. Budu myslet na to, abych měla kvalitní boty. A i si budu doplňovat ty vitamíny, pokud začnu běhat, tak určitě musím myslet na to, že potřebuju těm kloubům a kostem dát něco, jak kdyby navíc. A vždycky přemýšlím i na tou další cestou. Je to ta regenerace. Regenerace je půlka úspěchu a je to tak. Hlavně běh vlastně vás nic nestojí? No tak, tohle se právě říká a je to hrozně vtipný, protože když už začneš běhat dlouho, tak ti to vlastně stojí docela z peněz, protože to máš nová sezona a nový tílečko a nová měkinka a nový elastáčky a tam startovní a tamto a tamto. Ale jako de facto, když se rozhodnu fakt běhat jenom sám pro sebe, abych se udržovala v kondici, tak mě bych nestojí nic víc, než jenom ty tenisky. Protože jsi máma tří dětí, běháš, když se ženy ještě vymlouvají na to, že vlastně na to nemají čas. Tak jestli by si mohla poradit na závěr, jak si ho najít?
Je to jak ty. Ty máš taky prostě obrovský nabitý program. A kdo chce, hledá způsob, jak si ho najít, a kdo nechce, tak se bude pořád na něco vymlouvat. Ale zase je určitě nějaké procento, které nemají tu možnost. A tam to respektuju a tam prostě opravdu je to jako smůla. Ale já třeba to mám tak, když vím, že nemám odpoledne hlídání, tak si prostě natáhnu budíka a jdu ráno předtím, než všichni stávají a jdou do školy, že? Nebo to jsem někdy, chtěla, aby si řekla, nebo, víš. Nebo někdy jdu prostě jako opravdu, jak kdyby za tmy, nedá se nic dělat, dala jsem si čelovku, koupila jsem si psa, abych se jako nebála v tom lese, že? Takže je to pořád chvilka pro tebe, budu to brát tak, že je to hodina času, třeba 6x týdně v mém případě, hodina a půl, dvě, někdy je to trošku víc, ale pořád se to dá nějak ve těch skulinkách jako umístit. Matka s třema dětma, pozor, která vaří, peče, stará se o ně, nemá chůvy, tak 2 hodiny denně běhá. No, ale ne denně, 6x týdně, jako. Ale vždycky to v nějaké té době, prostě kdy jako třeba jednoho odvezu do kroužku a tam si to odběhám, abych ho v zápětí odvezla z kroužku, je to od time managementu, ale tak to už vlastně asi nějak nejde. No. Když to chceš, tak je běh životní styl a pokud si pro něho rozhodneš, tak potřebuješ hledat cestu, jak ten životní styl naplnit. Já ti strašně moc děkuju, holky, kdybyste určitě měli jakýkoliv dotazy, tak na Honey Run Life ji můžete napsat na Instagramu, ona kromě toho, že běhá 6x týdně, ne každý den, tak vám samozřejmě na všechny dotazy velmi ráda odpoví. Určitě, určitě, děkuju. Já ti moc děkuju a my v Holčičkách pokračujeme dál. Díky moc. Mým dalším hostem je Lucie Svobodová, předsedkyně a zakladatelka spolku Aponedo. Výborně. Děkuju. Dobrý den. Dobrý den, matka taky 3 dětí, takže ano. Chápe tady můj stav, moje funění. Lucie, co to je za spolek, jestli byste nám ho mohla představit? Určitě. Aponedo je spolek, který pomáhá apolinářské neonatologii. Apolinář je vlastně jedním z 12 perinatologických center v České republice a je zrovna tím centrem, který se věnuje péči o ty nejmenší miminka, to znamená narozený před 24. týdnem gestačního stáří, takže pečuje i o miminka s hmotností pod 0,5 kg. A protože i mně se tam narodil nezralý syn. To je asi, proto jste založila celý tenhle spolek. Mě tam v roce 2015 zachránili synka, který se narodil ve 28. týdnu s porodní váhou 420 gramů. Strávili jsme u Apolináře krásný 3,5 měsíce. No. A dneska je to 7letý kluk v první třídě, je bezvadný. No a protože ten vděk, který jsem si o tom teď odnášela, byl veliký. A myslím si, že ho mají asi všechny maminky, který si odnášejí zdraví děti, ty krásný růžový miminka o tam teď po těch měsících, tak se všichni chtějí jako odvděčit těm lékařům. Všichni nosejí ty čokolády, bombóny, dortíky a tak jsem si říkala, že kdyby to místo čokolád, dortíků a bombónků byl příspěvek na něco většího, tak to pomůže nejen těm lékařům, ale potom i těm dalším miminkům, který se tam narodí. Proto jsem vlastně přišla s myšlenkou založit neziskovku, což se nám povedlo vlastně, když se mi narodila dcera prostřední, jak jsme se domlouvali s lékaři, jestli by jim to dávalo smysl, jestli by jim to pomohlo, jakým způsobem to dělat. A od té doby, to znamená od roku 2018 jsme vznikli, 17 jsme s tím začali, a tak spolupracujeme přímo s personálem, s lékaři a sestřičkama a vymýšlíme, čím bychom dokázali neonatologii pomoct. A co je nejvíc potřeba právě u takhle, protože asi ty přístroje, to tam asi všechno je v té nemocnici? No ono je, ale samozřejmě všechno může být lepší. A protože lékaři u Apolináře jsou skutečně vizionáři a neberou ty malí pacienty jako pacienty, ale skutečně jako s těma rodinama jsou v úzkém kontaktu a záleží jim na každém tom děťátku, tak se jezdí vzdělávat do zahraničí na různé zahraniční stáže. Chodí koukat, co je novýho v neonatologii a snaží se jako jít z dobu a rádi by využívali co nejlepší techniku. Právě ta technika je to, co dává těm miminkům nejlepší start a na tom startu záleží strašně moc. V zásadě na tom, jak se děťátku podaří přežít, zvládnout adaptaci a přežít prvních 14 dní, tak od toho se potom odvíjí nějaký jeho další stav. Takže jezdí po světě, zjišťují, co lepšího, co nejlepšího stran techniky se dá sehnat. A protože je nemocnice, zrovna Všeobecná fakultní nemocnice, největší nemocnicí v republice, tak nedokáže zajistit tu nejlepší techniku všem svým oddělením. Je to prostě nesmírně drahá věc. Takže poslední 2-3 roky se snažíme vybírat finance na to, abychom pořídili ty lepší přístroje, na který se v běžném rozpočtu nemocnice nedostává. Což se nám daří.
Už se nám podařilo vybavit oddělení videolaryngoskopem, takže vlastně, když lékaři intubují to malinký miminko, 40 deka zaintubovat není nic jednoduchého, tak k tomu mají video, mladí lékaři mohou koukat na to video, vzdělávat se. Lékař, který intubuje, tak vidí přesně ty dýchací cesty a s nás se mu podaří správně se trefit. Asi nejlepší věcí, která vlastně se konečně podařila předat a je takovým highlightem toho, co jsme zatím jako vymysleli společně s lékaři, lékaři to iniciovali, tak je resuscitační lůžko, které je přímo na sále, takže ve chvíli, kdy maminka porodí, tak dřív to fungovalo tak, že toho maličkého nezralce odnesli vedle, maminka ho vlastně neviděla, putovala většinou na jipku, i když ono, spousta z nich porodí spontánně, takže potom na 6 nedělí, odděleně od toho mimča, a viděla ho vlastně až na áru. Po porodu se s ním neviděla vůbec, je to nesmírně stresující nevidět dítě. A tak lékaři vymysleli super věc, a to je lůžko, který vlastně umožní po vybavení toho děťátka ho zajistit přímo u té maminky, dopřát mu i opožděný podvaz pupečníku, to znamená, že se mu dá to nejlepší, snižuje se potřebnost transfuzí a to dítě je u matky, matka dítě vidí, že odjíždí v ideálním případě samozřejmě v pořádku ze sálu a dítě je na pupečníku vlastně do té doby, než pupečník dotepe, získá všechno, co potřebuje. Tak to je takový super přístroj a na tom je přesně znát, že jsou to právě ty doktoři, kteří jezdí po světě a vymýšlí, co by se s těma malinkýma pacošema dalo ještě dělat, aby se jim zařídil super start do života. Když by se samozřejmě chtěl někdo připojit k vám, nemyslím do spolku, spíš přispět, nebo možná i k vám do spolku, tak jaká je nejjednodušší cesta? Tak úplně nejjednodušší cesta je zvolit náš transparentní účet, který máme uvedený na webu www.aponedo.cz. Většinu lidí zajímá, na co přispívá, ano. Tak k tomu asi úplně nejdetailnějšímu popisu slouží sbírka, kterou máme na darujme.cz. Momentálně vybíráme na to, abychom technicky zařídili rekonstrukci jednotky intermediární péče, kde už se starají o ta větší miminka. A mamky větší, tam, ale to je? Tak miminka, která nepotřebují intenzivní péči, to znamená miminka, která už vypiplali na té jipce a pak třeba v kile a půl přejíždí tam, kde nemusí být pod tím jako stálým dozorem. Většinou ještě teda potřebují nějakou dechovou podporu, ale už je možné, aby o ně pečovali sestřičky v rámci boxové péče, to znamená, že mají 6 inkubátorů, 1 sesternu a těch sestřiček je tam míň, nemá každá sestřička svého pacienta či 2. A nejsou tam s něma maminky, protože Apolinář je historická budova, jen těžko jde nafouknout a nemá kapacity na to, aby tam ty mamky ubytovala po celou tu dobu těch x měsíců, který tam tráví. Takže maminky dojíždějí na denní bázi za těma dětma s mlíčkem, tráví tam s nima. Právě to jsem se chtěla, protože já s tímhle nemám zkušenost, myslím, že nejsem jediná, tak ty děti samozřejmě pro ně asi nejlepší potrava mateřský mlíko. Takže to se jim nějak... Mateřský mlíko dostávají vlastně první kontakt s mateřinou, mají už na začátku v inkubátoru, kdy dostávají na štětičce na ochutnání trochu mateřského mléka a všechny ty děti na jipce mají sondu do žaludku a vlastně se krmí prostřednictvím té sondy přímo do břicha mateřským mlíkem. A od své matky, nebo jako ty děti. V ideálním případě ano. Od své matky a u Apolináře je to řešené tak, že ne každý mamince se podaří rozkojit. Přeci jenom toho stresu je tam dost a některá maminka přijde stresem o mlíčko. Takže se sbírá vlastně od hospitalizovaných maminek mlíko. Je tam taková neonatologická mléčná banka a všechny nezralé děti u Apolináře dostávají, když ne mlíko své maminky, tak pasterizované mlíko cizí maminky. Na darujme.cz teda teďkon probíhá sbírka na rekonstrukci jednotky intermediární péče, kde teda jsou ta větší miminka, které ano. Nepotřebují intenzivní péči. A což jsme se bavili, že mají třeba kilo a půl. Třeba okolo toho, možná kila bych jim nepřidávala, i když oni tam většinou skutečně přejíždí ve chvíli, kdy jsou chvíli před propuštěním, kdy už jsou opravdu jako stabilní. A tak tam tráví čas... Většinu té doby tam tráví bez maminky, která za něma stále ještě dojíždí. A ačkoliv zrovna tam už by tu péči skutečně mohla ta maminka převzít, bylo by to skvělý, kdyby ty maminky byly kam přijmout. A to je vlastně skvělý projekt letošního roku,
taky je iniciován z Apolináře a měla by proběhnout rekonstrukce celé té chodby, kde je jednotka intermediární péče, a zatímco teď to funguje jako boxový systém, to znamená dva pokojíčky, sesterna, dvě sestry koukají na miminka a jsou je tam vlastně jenom jeden pokoj, který funguje v systému Rumin, to znamená děti, maminky mají děti u sebe a věnují se teda péči o ta mimča celých 24 hodin a vlastně učí se pracovat s tím nezralým miminkem, o který je péče prostě specifická. Děti odcházejí s různou medikací, je docela těžký je kojit, ne vždycky mají dobře vyvinutý sací reflex, je potřeba sledovat, jestli děťátka správně dýchají, tak si osvojují tu péči o ty děti. A kdyby tam bylo takových pokojů víc, tak je možný děti, které jsou třeba ještě na dechové podpoře, je potřeba je dokysličovat, tak by bylo možné, aby byly u těch maminek. Zdřív se učili kojení, učili se zžívat s maminkou, maminka se učila zžívat s dítětem a je tady krom toho, že se tím odbourá ten obrovský stres, kdy ta maminka dojíždí a je bez dítěte, navíc to děťátko teda už jako stárne, to znamená víc potřebuje maminku, víc si uvědomuje, že ji tam nemá. A tak by se tím taky zajistilo to, že bude větší procento maminek, který svoje děti budou kojit, protože budou mít víc času na to si to osvojit, dá jim to míň práce a půjdou domů s větším pocitem bezpečí, protože ono přeci jenom, když tu maminku přijmou na poslední 3 až 5 dní třeba před tím propuštěním, tak najednou je to strašně nepříjemný pocit, kdy vlastně 3,5 měsíce, 4 měsíce, 5 měsíců, každá maminka jinak dlouho tam tráví s personálem za zády a kdykoliv se na ně může obrátit. No a najednou vám řeknou, tady to maminko občas vám trošku prošedne, pít ještě úplně neumí, ale vy to zvládnete, resuscitace funguje takhle a takhle, kdyby náhodou se něco jako stalo špatně, zavolejte si Semka a s Bohem a šáteček, tady máte propouštěcí zprávu a ta doba na to, kdy jako tam trávíte společně s tím personálem ten celý den a máte možnost si to komplexně osvojit, je fakt krátká. Kdyby byla delší, tak to jednak to zvýší sebevědomí těm maminkám, naučí je to fungovat s tím miminkem a potom je tam teda i značný předpoklad toho kojení, je velký předpoklad toho, že to děťátko půjde s tou mámou domů dřív, že tam nebude trávit takový čas, protože bude v pohodě. A krom toho teďka, když se teda vrátíme k době covidu, tak bylo hrozně náročné uzavřít nějak jednotky. Maminky bylo potřeba k těm děťátkům pouštět. Jak to udělat, aby se tam nedonesla infekce, tak v době infekcí, v době respiračních viróz. Je to úplně super v tom, že vlastně uzavřete celý oddělení. Miminka i s maminkama, nikoho nikam nemusíte pouštět, ale všichni jsou spolu. Takže teď ta sbírka se vybírá na ty pokoje pro ty maminky. Sbírka se vybírá vlastně na tu rekonstrukci, ale primárně naším prvotním úkolem, aby vůbec to nové oddělení, nově uspořádané oddělení mohlo vzniknout, tak je zajistit to přístrojově, protože je potřeba mít ty miminka na centrální monitoraci. Miminko bude stále sledovaný na sesterně, lékařem, sestry i lékaři budou jasně vědět, co se s miminkem zrovna teď děje a kdyby bylo potřeba, tak zasáhnou, aby odpovědnost vlastně byla stále na nich, oni byli pořád k dispozici, ale zároveň nemuseli to dítě celý den sledovat, protože ho bude mít v péči matka, takže na nás je vybrat na ten centrální monitorovací systém, který bude na všech těch pokojích, což je první předpoklad toho, abychom se vůbec mohli pustit do rekonstrukce, bez toho to nemá smysl. A je to věc drahá. Teď jsem se právě chtěla zeptat, kolik je potřeba vybrat? 1,25 milionu. Zatím máte kolik? Zatím máme čtvrt. Chtěla jsem se, ten Apolinář vlastně funguje pro maminky z celé České republiky. Přesně tak. Není to jenom tady pro pražský, takže se zapojit by mohli právě všichni. Určitě, určitě. Zrovna Apolinářská porodnice se soustředí na to, aby si i z krajských nemocnic soustředila maminky, které rodí v nízkém týdnu těhotenství nebo s nějakým větším problémem a postarala se správně o ta dítka. Takže ono se to dá i předpokládat, že ta žena bude rodit dřív? Určitě. Ku příkladu, u mě se to vědělo od prvotrimestrálního screeningu, kdy mi nevyšly úplně správně hodnoty a bylo znát, že miminko zaostává v růstu. A pak se vlastně už jenom čekalo, kdy hodnoty, to průtoky pupečníkem konkrétně u mě, začnou být patologický a bude potřeba tomu miminku pomoct, protože bylo zjevné, že venku se mu bude dařit líp než u mě.
No, takže tohle všechno už se dá dopředu zjistit. Jo. Skutečně se pak probíhají vlastně jednou týdně podle hodnot, pak jednou za dva dny kontroly a sleduje se stav toho mimča, aby se rozhodlo, tak teď je přesně ten mezník, kdy ti bude líp na světě než v břiše a přebírají péči doktoři. Takže kromě apolináře ještě v České republice je další 12 nemocnic, kde vlastně se dělá tato péče o předčasně přednarozený děti. Ano. A jsou ještě rozdělený podle toho, o jak malá miminka se starají. Ne každý pernatologický centrum se stará o děti takhle malý. Jsou pernatologický centra, které se starají o děti třeba od 32. týdne, což i v Praze takový jsou. Tak. Ale teda u apolináře je to úplně... Je to, tam se dokonce soustředí v posledních letech na tu takzvanou šedou zónu, protože zákonem stanovená hranice je 24. týden a 500 gramů porodní váhy, kdy teda je nutný resuscitovat, starat se o to miminko. A u apolináře se rodí od nějakého 22. týdne a skutečně se intenzivně soustředí na to, aby těm dětem pomohli už takhle maličkým ve chvíli, kdy teda se ale zákon na to není, takže já když bych porodila v 23. týdnu... Tak se vás zeptají, co se má dělat po porodu. Jestli se má zachraňovat, anebo jestli volíte paliativní péči a necháte to na to miminku a tam je teda předpoklad toho, že toto miminko nezvládne i tedy nezachraňovat. Budete seznámena se všemi klady a zápory vašeho rozhodnutí a dozvíte se, jaký jsou statistiky. A statistiky jsou skutečně jako krásná. Polinář se tomu věnuje dlouho a velmi intenzivně týhletý drobotě a ta morbidita, mortalita tady dle těch dětí zachráněných v šedé zóně je skutečně už jako každým rokem se jim zlepšují procenta, je vidět, že ta péče je super. A do toho teda 25. týdne je to kolik procent? Než by to bylo zrovna téma, který bych někoho chtěla řešit, jo, v tom dělostenství, ale... Já si to pamatuju, že... poslední informace, která mi utkvěla v hlavě vlastně od paní doktorky Lamberský, která je součástí našeho spolku a shodou okolností je to i člověk, který se přímo po porodu staral o mýho syna, tak jsme takový krásně jako provázaný s tím apolinářem. A tak s tou jsem se bavila o šedý zóně a jaký tam mají statistiky, tak mezi 22. a 24. týdnem je mortalita okolo 20%, to znamená 20% miminek zemře a z těch 80%, který zůstanou, tak je morbidita, to znamená nějaký vážný trvalý následky si odnese zase okolo 20%, což mi jako přijde super na to, jak malý miminka to jsou. To jo, to já jsem to čekala teda mnohem horší ty čísla. Já vám moc krát děkuju a běhejte, protože to nejenom pomůže vám, ale třeba i aponedu. Je to tak. A přeju vám krásnou neděli. Drsá, sprostá, sexy a milá. Ano, budu vším, čím chceš, abych byla.